Minulý týden jsme pro vás připravili první ohlédnutí za letošním ludáckým festivalem ve Strakonicích. V následujících minutách se můžete podívat na druhou část festivalového kaleidoskopu. Nejstarším aktivním účastníkem letošní přehlídky dudáků byl Ladislav Zach ze Šumavské Sušice. Tento 86-letý muž prožil více než polovinu svého života v Austrálii, kam emigroval v roce 1949. Za oceánem se nejprve naučil hrát na skotské a pak i na naše dudy. Když se před 14 lety opět vrátil do rodné země se svými dudami, vyzdobenými pravou kozí hlavou, začal objíždět různé folklorní přehlídky, včetně dudáckého festivalu ve Strakonicích. Když už v tomto městě byl, nezapomněl navštívit ani nestora českých dudáků Josefa Režného, aby mu popřál pevné zdraví. A při cestě ještě dostal pozvání na festival do Moravské Strážnice. Počasí tentokrát ve Strakonicích tolik nezlobilo, i když nebe si tu v pátek a v sobotu pozdě večer přece jen poplakalo. Naštěstí pořad In Taberna, přibližující hudbu středověké krčmy, zachránila střecha pódia pod věží Rumpál. Účinkující kapely tak byly v suchu a na oplátku dělali všechno proto, aby v hledišti udrželi promoklé diváky. Kvůli dešti byl tedy nakonec zrušený jediný festivalový pořad. Sobotní švandovatý písničky na nekrytém prostranství před pivovarem. Kdo by neznal holandské Highlandry? Tato skupina rozverných chlapíků se už stala jednou z ikon dudáckého festivalu a protože si Highlandři účasti na Strakonickém festivalu velmi váží, darovali městu takzvanou mírovou tyč. Strakonická tyč nese poselství ve čtyřech jazycích. Česky, holandsky, keltsky a japonsky si můžete přečíst přání, ať mír vždy vládne na zemi. A jak svůj dar vysvětlili sami Holanďané? Strakonický festival, na který jezdíme už od roku 1998, nám přináší stále více přátel. Pro nás je tato akce jednou velkou mírovou oslavou. Svěřili se. Potřebovali jste si chvíli odpočinout od hudebního programu a přitom vidět něco zajímavého, pak jste třeba v maltéském sále hradu mohli navštívit výstavu dud a fotografií z minulých ročníků folklorního festivalu. Třetí hradní nádvoří pro změnu hostilo evropské setkání výrobců dud a u zámku zase trhovci nabízeli různé zboží. Stylová jihočeská tržnice vznikla také v sousedství kostela svaté Markéty. Živo bylo i o kousek dál na Palackého náměstí se spoustou prodejních stánků. A pokud jste chtěli své okolí opravdu překvapit, pak vás zručný malíř během krátké doby proměnil třeba v krvelečnou šelmu.